Zdravím všechny. V dnešním videu návodu si uháčkujeme takovouhle parádní čelenku z italské příze Nike. Tohle je Bojo de Pazzi, barvička 27. A tady tohleto klubíčko zakoupíte na www.klubička.cz. Já moc krát děkuji za možnost tuto přízi vyzkoušet. A co se týče složení, jedná se o 50-gramové klubíčko v kombinaci merino, bambus a příze z velblouda, takže velice neobvyklá, hodně exkluzivní a hlavně krásně teploučká. To klubíčko má tuším 50 gramů a 110 metrů a na tuhle tu čelenku jsem spotřebovala jedno přadénko a kousek. To znamená asi, řekněme, když mám tři, tak si myslím, že bych teďka byla schopna uháčkovat možná jednu dospělou a jednu dětskou čelenku. Zajímavostí této čelenky je, že i když se to nezdá, tak je háčkovaná. My si v tomto videu ukážeme, jak takovouhle pletenou čelenku, která vypadá jako pletená, ale je háčkovaná, vyrobit a jak vlastně udělat tady tenhle ten zajímavý uzel na překřížení. Co se týče tady toho klubíčka ještě, ty klubíčka se prodávají ne v klubíčcích, ale v přadenkách. Proto, abyste si vyrobili tady takovéhle klubíčko, doporučuji buď navíječ, anebo ideálně i s deštníkem. Všechny odkazy, včetně návodu, najdete pod tímhletím videem. To znamená, že čelenku si můžete podle návodu krásně uháčkovat a podle těch ukázek můžete zpracovat vlastně veškerá přadenka, které máte do takových sympatických klubíček. Takže zkuste a můžete mít takhle pěkně doma uklizené předínka. Co se týče přemotávání přaden na čelenku, tak jenom připomínám, že tady tyhle ty přadenka je potřeba přemotat až těsně předtím, než čelenku budete vyrábět, protože ty přadenka jsou taková jakoby fajn a v těch klubíčcích ta příze krapet trpí, protože je vlastně už smotaná do nějakého předpřipraveného klubíčka a vlastně tím, že v tom je vlna a tak dále, tak prostě je lepší to v těch přadínkách nechat do doby, než tu čelenku začnete háčkovat. No a my se do té čelenky, do té výroby pustíme, je to velice jednoduché, budeme háčkovat propichovaný krátký sloupek a já to tady ještě změřím, než se do toho pustíme. Ta čelenka je na obvod cca 56-57 cm, na šířku nebo délku má nějakých 25,5 možná cm a na výšku, což je takové ideální, optimální, je nějakých 10 cm. Je vlastně háčkovaná z takového jakoby tunýlku, proto aby mohl vzniknout na čelence tenhle vzorek a tím pádem je dvojitá a úplně parádně hřeje, takže si myslím, že ji unosíte od podzimu až do jara. No a my se pustíme do výroby takovéhle čelenky. Pro začátek čelenky beru volný konec a je potřeba dostat pouze přízi na háček jakýmkoliv způsobem. To nemusíte si s tím lámat vůbec hlavu. Já beru háček číslo 7, vždycky jedu od palce k ukazováku a zpátky a udělám si pouze obyčejné očko na háčku jakýmkoliv způsobem. Dále budeme háčkovat úplně obyčejný řetízek. Ten řetízek se háčkuje tak, že se nabírá příze, omotá a protáhne se očkem. Tohle je první řetízkové očko a my jich potřebujeme 25 až 30, podle toho, jak širokou tu čelenku potřebujete. Já jsem v návodu a podle té šířky, co jsem ukazovala, háčkovala 25 řetízkových ok, takže mám jedno, mám druhé, mám třetí, mám čtvrté, mám páté, mám šesté, mám sedmé, osmé, deváté a desáté. Takže už víte, jak se dělá řetízek. Udělejte 25 ok a tam se potkáme. Jakmile máme hotový řetízek, délka 25 ok, ten řetízek si nachystáme a ideálně si ho obrátíme tak, aby se nám s ním dále dobře pracovalo. Pokud ho teď překroutíme, tak to moc nevadí. Důležité je, abychom si do prvního oka za jednu nitku tímhle způsobem provlékli háček, protáhli přízi na háček, ideálně ale ze spodu, znamená nabíráme tak, jak pak budeme nabírat ty krátké sloupky a ze spodu doháčkujeme krátký sloupek a háčkujeme volně. Takže tohle je to, co my potřebujeme udělat. Do toho oka totiž pak povedeme tenhle ten velký háček, takže čím volněji budeme teď háčkovat, tím to bude snazší. To znamená zase vedu háček za jednu nitku do oka řetízku, velice volně protáhnu ze spodu přízi na háček, teď je to opravdu, to musí být volné, a opět ze spodu protáhnu přízi přes vlastně obě oka, aby mi vznikl tenhle ten typ krátkého sloupku. To znamená opět háčkuju do oka za nitku, vytáhnu přízi na háček a volně doháčkuju opět ze spodu, aby mi vznikl tenhle ten typ krátkého sloupku. Ta následující řada bude stejně náročná.
protože to jsou krátké sloupky, byť teď háčkujeme volně, tak stejně pak s nima budeme krapet bojovat. Ale jakmile překonáme tu následující řadu, tak pak už se nám to bude všechno dobře háčkovat a pak, jak už to nastavíme, tak pojedeme až do konce vlastně té čelenky. Ta čelenka je totiž takovýhle pruh, nebo řekněme tunýlek, háčkovaný stále dokola, bez jakéhokoliv označovače a ukončování řad. To znamená, že tam není žádný šéf a tímhle způsobem vlastně háčkujeme takový, teď pro nás ještě nečitelný, ale pak už to bude fajn, typ krátkého sloupku. Takže ještě jednou zopakuju, než se uvidíme na konci řady. Háček vedu za jednu nitku, protáhnu přízi na háček a ze spodu opět dokončím krátký sloupek a důležité je, aby byl hodně volný. Takže zkuste a potkáme se na konci řady. Jakmile dojdeme na konec řady, takhle to vypadá, tak budeme háčkovat do posledního oka opět za zadní nitku, ze spodu podeberu, úplně naprosto volně. A v tomhle momentě začneme propichovat krátký sloupek, opět volně. Háček vedeme do středu krátkého sloupku z předchozí řady. Do středu znamená, že z druhé strany mám spoustu nitek nad tím háčkem. Když se podíváte, já tam mám spoustu nitek nad háčkem. Takže já ho propichnu takhle dozadu a opět podeberu ze spodní strany, vytáhnu na háček a ze spodní strany dokončím. A zase čím volněji, tím lépe. A tohle je druh krátkého sloupku, který musíme vytvořit, aby se vám nepřekroutily ty nitky. To by vzniklo, kdybyste háčkovali krapet jinak. Takže zase jedeme do středu toho krátkého sloupku. Tahle řada je taková možná pro někoho nešikovná, ale zkuste ji přežít. Takže do středu protáhnu přízi na háček a zase ze spodu dokončím naprosto volně. A tímhle způsobem pokračujeme do konce řady. Takže na čelenku háčkujeme propichovaný krátký sloupek tímhle způsobem, aby vlastně vznikl tenhle ten druh krátkých sloupků. To propíchnutí je celkem jednoduché, jak jsem říkala, to poznáte tím, že máte nad tím háčkem oka a ještě jakoby ten suk, který ten krátký sloupek z druhé strany tvoří. Takže tak podle toho poznáte, že jste ve správném očku. Tahle ta řada ne, že by nevadila, ale dá se ještě relativně potom zachránit tím, že bude zašitá vlastně v té rubové části, ale to neznamená, že bychom to teďka odflákli. Pěkně, aby jsme to měli hezké, tak se snažíme háčkovat rovnoměrně, volně, krátké sloupky za tady tu, nebo do té propichované části. Takže zkuste a my se potkáme ještě na konci téhleté řady a na začátku další, aby jsme si pak ukázali, jak už se háčkuje normálně do těch propichovaných krátkých sloupků, což už potom bude pohodlnější a bude to televizní vzorek, ale do toho se musíme touhle řadou prokousat. No a pak už vlastně budete háčkovat sami, abyste měli tu čelenku co nejdříve hotovou. Jakmile dojdeme na konec řady, tady vlastně nemusíme dávat ani označovač, tady máme volný konec a suk, takže víme, že tady je začátek a konec. Pro ten klasický propichovaný krátký sloupek teď už to půjde snadněji. Vidíte, že už i vlastně jde lépe vidět, takže zase projedu skrz durh, protáhnu přízi ze spodu a dokončím krátký sloupek ze spodu a háčku opět velice, velice volně, tak aby se mi to dobře dělalo, protože když to utáhnete, tak to fakt neprotlačíte, nebo špatně. A tímhle způsobem teďka vlastně háčkujeme dokola kolem potřebný počet řád, ten najdete potom na mém webu, kolik na čelenku jsem potřebovala na dospěláckou velikost počet řád a kolik jsem potřebovala případně na dětskou. No a my se potkáme až vlastně v té části, kdy budeme provádět zháčkování a tvarování toho suku naší čelenky, že ať vám to jde. Tady vlastně vidíte, že už se začíná objevovat ten vzorek těch propichovaných krátkých sloupků. Ono čím díl nebo čím víc budete háčkovat, tím víc to bude připomínat právě na té čelence ten pletený vzorek. Tenhle ten typ propichovaného sloupku a tenhle ten typ vzorku funguje právě jenom u vzorů, které jsou háčkovány takhle dokola. A z toho důvodu ten vzorek i mírně letí. Takže aby vás to nepřekvapilo, že vlastně ten vzorek není úplně rovný. Je to z toho důvodu, že se háčkuje dokola, bez ukončení řad, ale jinak by tenhle ten vzorek bohužel nefungoval, takže se s tím musíte víceméně smířit, že buď vám poletí, anebo nebudete mít tenhle ten typ čelenky. Takže zkuste, no a my se potkáme u spojení čelenky dohromady.
Takže já jsem zpátky s naší čelenkou Nike, nebo Nike spíš než Nike. A jakmile jsme doháčkovali potřebnou délku na hlavu, jenom pro zajímavost, ten materiál hodně pruží i ten vzorek, já to tady přeměřím, mělo by to být na obvod smůj, to znamená nějakých 56-57 cm, ale vidíte, že mám jenom 52, to znamená nějakých 4 cm méně, než je požadovaný obvod. A jakmile doháčkujeme do konce řady, to je tady tahle ta část, protože tady jsme vlastně začínali, já tady mám volný konec označený, tak my budeme teďka dělat takové kouzlo pro to, aby jsme tu čelenku správně spojili. A my si můžeme v téhle té části, ale už přízi v dostatečně jakoby vzdálenosti ušmiknout, tak abychom mohli ten volný konec použít na zapošití, takže si ušmíkněte dostatečně dlouhý konec. Jakmile máme volný konec navlečený do jehly s velkým ouškem, uděláme si takové kouzlo a tuhle tu naši čelenku spojíme dohromady. Budeme vytvářet na jedné straně, přeložíme si vlastně ty dva konce takhle na sebe a to stejné uděláme na protilehlé straně. Takže mám k sobě takovéhle dva konce, které jsou přeložené. Udělám takový trik, že ty dva konce propojím tímhle způsobem dohromady. Je to stejné, jako kdybyste měli takhle dvě ruky a udělali tenhle ten pohyb. To znamená jeden konec, druhý konec a takhle je zasunete do sebe. Takže ještě jednou, jak máme volné konce, přepůlíme si je takhle na půl, uděláme si z nich takové jakoby dvě pyramidky a tak, jak jsme si to ukazovali s těmi prsty, zasuneme ty dvě esíčka takovýmhle způsobem do sebe. To znamená, tohle je jedno eso, tohle je druhé esíčko. Nachystáme si volný konec a vlastně tady tuhle tu část si pěkně srovnáme, tak aby jsme měli před sebou hlavně ty poslední řady a ty sešijeme v téhle z té části dohromady. Ale nebudeme šít až tady do té části, pojedeme pěkně po krajičku a budeme prošívat takovýmhle způsobem tam a zpátky, ideálně jenom za ty poslední řady, za ty poslední krajová oka, tak aby jsme tuhle tu část spojili dohromady. Co se týče sešití, není to nic těžkého, v podstatě budu nabírat pouze ty očka, jak jsme se teď bavili, durh skrz až vlastně z jednoho konce na druhý a budu to prošívat tímhle způsobem po řadách, ani ne po řadách, tak jak mi to vlastně přijde ideálně, ale vedle sebe, tam i zpátky. To znamená, jedu tam a zase nabírám ty řady, vždycky jenom ty očka a jedu zpátky. Tady u této čelenky je důležité, aby vám neutekla žádný vlastně ta vnitřní část, takže opravdu si dávejte pozor, abyste nabírali všechna oka, protože když to potom otočíme do té druhé strany, kde bude potom ten opravdu kouzlo suk, tak aby jsme tam měli všechny ty části té čelenky pěkně sešité, aby nám tam neuteklo žádné oko. Takže tímhle způsobem prošívám, ono se to pěkně splacatí jakoby. A co je také důležité, prošívat stejnou barvou, jako máte čelenku. To je takový docela základní, protože jinak by ty stehy byly samozřejmě vidět. Takže pokud byste už neměli přízi, samozřejmě můžete nahradit třeba jehlou a nití. Nicméně ideální je, pokud je to ve stejné barvě, stejným materiálem, tak aby to ničemu nevadilo, nic to nerušilo. Že já se snažím došít až úplně do konce a pak se stejně budu muset vrátit tady k téhleté části, protože i tyhle ty dva konce potřebuji mít k sobě sešité. Takže sešíváme durh, tak aby jsme měli vždycky ty konce úplně a úplně sešité a v tomhletom místě my se potom potkáme. Jakmile máme hotovo, zapošito, tak teď se stane to kouzlo, kdy si převrátíme tu čelenku na druhou stranu. A vlastně díky tady tomu sešití a tomu uzlování nám vznikne takovéhle zajímavé překřížení, které nosíme vepředu na té naší čelence. Takže buď takhle z vrchu nebo takhle ze spodu, nicméně máme takovýmhle způsobem hotový, zajímavý, zakroucený uzlík. No a my v téhle z té části se můžeme rozloučit. Na tuto čelenku jsme použili italskou přízi Nike od Borgio de Pacci, nebo Pacci, podle toho, jak se to čte, těžko říct. Nicméně to byla barvička 27. Je to směs merina, bambusu a příze, nebo řekněme vlny z velblouda. Velice příjemná, měkonká a hřejivá. A díky tady tomuhle typu háčkování a vlastně zdvojené verzi, díky tomu, že to je takové jakoby tunílkového typu, tak nám vznikla velice teplá a hřejivá čelenka. Předenko se přemotává do klubíček, z klubíček potom háčkujeme tuto čelenku a jenom pro zajímavost konečné míry téhle čelenky pro můj obvod je nějakých 25 kousek centimetrů a na šířku má tady tahle ta teplonká čelenka nějakých 10,5 možná centimetrů. Ať se vám čelenka
podaří. Já věřím, že bude vaše oblíbená, protože vypadá velice elegantně, velice exkluzivně a navíc vypadá jako pletená a ještě hřeje. Ať se vám povede. No a já moc krát děkuji www.klubička od srdíčka, že nám poskytli tento materiál. No a u nějakého dalšího projektu se s vámi ráda zase potkám. Mějte se hezky, ať se vám daří a zase někdy pa, pa, pa. Thank you.